Thank Děkuji. you. Good afternoon, everyone. Lovely to see you all. Tak dobré odpoledne všem, rád vás vidím. So I've arrived in Prague. I had a lovely journey coming from London today, and I've already caused lots of problems. Přijel jsem z Londýna dnes odpoledne a měl jsem příjemnou cestu a už jsem způsobil pár problémů. First one was in the taxi just now. I managed to leave my phone in the taxi. Tak Number one. První, co se mi povedlo, je nechat v taxíku telefon. Second problem was that I've added some slides to my presentation, and I've caused the technical team a bit of difficulty. But that's what I do. Wherever I go, I create problems. So I'm very sorry about that. A druhá věc, co se mi podařila, je, že jsem přidal nějaké slajdy ke své prezentaci a způsobil tady trošku problémy technického týmu. To se mi prostě děje neustále. Kamkoliv dojdu, dělám problémy. So I'm very proud and privileged to be here with you all, to be speaking to you about Namaste. It's a beautiful venue, and it's lovely to be here. Je mi velkou ctí být dnes s vámi a promluvit o Namaste v tomto nádherném, krásném prostoru. So let me start by telling you a little bit about myself. And tak začneme tím, že vám něco řeknu o sobě. Nekliká to. Okay, thank you. So my mum and dad both came to England in 1970. Tak oba moji rodiče, maminka i tatínek, přišli do Anglie v roce 1970. They came to work for the NHS, the National Hospital Service in the UK. Přišli pracovat pro národní nemocniční síť nebo službu, pardon, neznám přesný překlad, aby pomáhali. So they, after working as nurses, they decided to start one of the first care homes in London. And we all lived together in one room at the top of the house. A poté, co tady pracovali jako ošetřovatelé, se rozhodli, že založí jedno z prvních soukromých pečovatelských zařízení v Londýně a společně jsme bydleli v jedné místnosti, v jednom pokoji nad tímto domem. So I grew up with 5 grandmas and 5 grandpas. Takže jsem vyrostl s 5 babičkami a 5 dědečky. We were a family together. My mum would make food for all of us. We would eat together. My friends would come to play with me. We would be together as a family. Žili jsme dohromady jako rodina. Moje maminka vařila pro nás, pro všechny. Moji kamarádi přišli a všichni společně jsme spolu trávili čas. So I never appreciated this when I was younger, but this was an amazing education for me, not just in how to look after people, but in the whole of my life I can apply those things that I learnt. Úplně jsem si toho nepovažoval, když jsem byl mladší, ale vlastně to byla nejlepší škola, kterou jsem mohl dostat, ze které nyní těžím. So over the years, my parents acquired other care homes, and I went to join them officially 16 years ago. Tak v průběhu let moji rodiče otevřeli další pečovatelské domy a já jsem se k ním přidal před 16 lety. Over that time, we've looked at lots of different things, and in particular, I have a real focus on technology, and we've created systems to help us record what we're doing with the people we look after, and the families can also log into that system and see what's going on and have interaction in that way. Během let jsme se samozřejmě naučili spoustu věcí, ale protože mým zájmem je technologie, tak jsme vytvořili systém, skrz který můžeme nahrávat aktivity, které děláme s klienty a zároveň jejich rodiny se kdykoliv do tohoto systému mohou nalogovat, mohou se tam přihlásit a vidět, co se děje. So in my care group, we have a real focus on people and spreading love, spreading happiness. And I think it's really important that every home
looking after people will have the same or similar approach. V naší pečovatelské službě jsou nejdůležitějším lidé a opravdu naším cílem je sdílet a šířit lásku a radost a věříme, že to by mělo být cílem každého takového zařízení. We look after people of all different levels. Some people may be very independent. They just need some extra support, and others may be towards the end of their life. Staráme se o mnoho rozličných klientů. Někteří jsou velmi nezávislí a potřebují jenom malou pomoc a někteří naopak jsou už na sklonku života a potřebují té pomoci víc. One of our key phrases and mission statements that we use is we laugh, we sing, we care from the heart. Jedno z našich hlavních mot, naše hlavní motto je, že se spolu smějeme, zpíváme a pečujeme, a to vše z hloubky našich srdcí. Creating a community within your care homes is really important so that everybody feels involved and connected. Vytvořit komunitu ve vašich zařízeních je to nejdůležitější, co může být, aby všichni cítili, že jsou součástí té rodiny, součástí celku. So here's some of the photos of some of the fun that we have with our residents, how we look after them, and yeah, it's really nice to share these memories and these lovely times that we have. Tady jsou některé fotky z akcí, které pořádáme s našimi klienty, s jejich rodinami, jak společně sdílíme čas a jak si to užíváme. So in England and in London, I don't know if you have the same problem. We have a very negative perception of care in the UK. V Anglii, v Londýně, a nevím, jestli to je to stejné tady, máme poměrně negativní vnímání péče jako takové. So as we get older, we often see that as a disappointment. Tím, jak stárneme, tak je to často vnímáno jako zklamání. In the culture that my parents come from, we celebrate as we get older. A naopak v kultuře, ze které pocházejí moji rodiče, my slavíme, jakmile člověk stárne a zraje. And I think it's important to change this cultural perception in Europe, in the West. We're always like, oh, I'm another year old, or I'm 40 this year, or whatever it might be. So I think it's important to change that. A já si myslím, že je důležité v naší evropské západní společnosti tady to vnímání změnit. Ne to, že už jsem zase o rok starší. Naopak, jsem zase o rok starší. I'm glad that my jokes are translating well. So the other thing that we have is younger people do not want to work in care homes. Další problém, který máme, je, že mladí lidé nechtějí pracovat v domovech s pečovatelskou službou. It's not cool. It's not nice to tell your friends, oh, I'm working in a care home, because it doesn't have the credibility of other jobs. Není to cool, není to jako moderní, nemá to tu kredibilitu jiných prací, jiného zaměstnání, který člověk může dělat, činností. Is this a problem here? Je to problém tady? So another thing that we aim to do with Namaste is to change that perception, to make it cool to look after people. Další, co se tady snažíme z Namaste změnit, je právě toto vnímání profese, že to je cool, starat se o druhé. In the news, these are the images that we see in England. The abuse, the negative things, it's smelly, people don't want to be there, it's the last job that you can get. Tohle jsou fotky, které můžeme v Anglii vidět ve zprávách. Jsou to ty negativní fotky, ty negativní informace, je tam zneužívání, smrdí to, není to prostě příjemné prostředí, příjemná práce. Není to práce, kterou byste chtěli dělat. So we see Namaste as a solution to this problem. A proto vnímáme Namaste jako jedno z řešení tohoto problému.
So what does namaste mean? Namaste in Asian culture is a greeting when you're saying hello or you're saying goodbye. Tak, co to znamená namaste? Namaste je pozdrav v asijských kulturách, který se používá při přivítání i při loučení. But the true meaning is something deeper than this. The word namaste actually means I honor the spirit within you. Ale ten pravý význam slova namaste je trochu jiný, je hlubší a je to, že vzdávám hold duši, která je v tobě, která je ve vás. I see you. I see Simona. And Simona sees Rishi. And Simona is different from Rishi. So each individual has a spirit and needs to be seen and recognized. Vidím tě, Simono. Simona vidí Rishiho. Simona je jiná než Rishi. A každý člověk má svou duši a této duši je nutné vzdát ten hold, vzdát jí úctu. The power of positive human connection. We're so focused on all the tasks we need to do. We need to help somebody go to the bathroom. We need to help somebody eat their food. But are we giving them the quality of attention to connect with them? Tak, síla pozitivní lidské zkušenosti, lidského propojení. Hrozně se soustředíme na úkoly, jako je dovést někoho na toaletu, pomoct mu zpátky, ale vlastně, co je důležité, je ta kvalita toho společně stráveného času, toho prožitku. You're doing an amazing job. You could be saying other things and I wouldn't know, but hopefully the translation is going well. Tak prej jsem šikovná, tak snad tomu všichni rozumíte. Okay. To love somebody is to listen. Milovat někoho, jeho skutečně poslouchat, naslouchat. So Namaste was created by this amazing lady, Joyce Simard. Namaste bylo vytvořeno touto úžasnou ženou, Joyce Simard. She has had a long professional history in looking after older people. Má dlouhou profesní historii v péči o starší spoluobčany. She's worked all over the world. She's written a number of amazing books. And she's an inspirational leader. Pracovala po celém světě, napsala spoustu knih a je velmi inspirativním lídrem. So Namaste was created in 2003 when Joyce was working in an older people's home. Namaste vzniklo v roce 2003, kdy Joyce pracovala v domově pro seniory. The families were asking for more interaction with the people that were staying there. Rodiny se ptali a chtěli více interakce s lidmi, kteří zůstávali v tomto domově pro seniory, kteří tam žili. Some families would come and visit their relatives and would just see people sitting in chairs staring at a screen without any connection, any interaction. Některé rodiny přicházely a viděli své nejbližší, jak takhle sedí a koukají tupě, pardon za ten výraz, na televizi, na obrazovku, bez jakékoliv interakce, bez žádného kontaktu. So Joyce came up with a plan to find activities that could engage with people. Takže Joyce přišla na to, jaké společně dělat aktivity, aby se s těmi lidmi mohla nějakým způsobem propojit. She found that if she created a space, even for 30 minutes, where we weren't going to the bathroom, we weren't doing some of the other tasks during the day, and we were just focusing on that individual. Zjistila, že stačí jen 30 minut v prostoru, kde neděláme žádný úkol, nechodíme na záchod, ale jenom se soustředíme na toho člověka. After a very short time, she could see the positive impact of this and how the residents were changing.
Po velmi krátké době viděla vlastně pozitivní dopad těchto svých aktivit, toho, co s lidmi dělala, a to během velmi krátké chvíle. Now Joyce is in her 80s now. And was it me? Next problem, there we go. Další problém. Anyway, I can keep talking. Joyce je 80. So Joyce, we should celebrate the fact that she's this age. A my bychom vlastně měli oslavovat to, že je, kolik jí je a to, co dokázala. So as she's getting older, she is so excited by the growth of Namaste. Čím víc stárne, tak tím víc má radost z toho, jak roste Namaste. From starting in 2003 in a small care home in America, we're now all over the world, and here I'm talking to you in Prague, and this is amazing for Joyce. Z malého domova pro seniory v roce 2003, po tom, co jsme po celém světě, a nyní já jsem tady a mohu k vám o něm promlouvat. Next slide, please. So what are the basic principles of Namaste? So the principles are to create a calm environment. Tak jaké jsou základní principy Namaste? Základním principem je vytvoření klidného prostředí. Providing activities and interactions in an unhurried way. Poskytování aktivit a interakcí bez spěchu, v klidu. Namaste is a very easy program to follow. It doesn't cost money. So therefore, I don't see why everyone should be practicing Namaste. Namaste je velmi jednoduše aplikovatelný program, který nestojí žádné peníze, takže nevidím důvod, proč by všichni neměli aplikovat Namaste. Joyce's original intention was to focus on people towards the end of their life, but in recent years we've been working with Namaste with younger people, even with babies, with children with special needs. So I think there's a very wide appeal to Namaste. Joyce původně Namaste zamýšlela pro osoby na sklonku svého života, ale poslední dobou pracujeme s metodou Namaste s i malými dětmi, s lidmi se speciálními potřebami, s různými věkovými skupinami. So here are some of the main aims of what we try to do at Namaste Care International. Tak zde jsou některé hlavní cíle, které máme v Namaste Care International. One of the points I want to pick out here is the last one, to help cure loneliness for older and isolated people. A jeden z bodů, které bych rád zdůraznil, je ten poslední, a to je pomoci vyléčit osamělost u starších a izolovaných lidí. We have people in London, in England, in Czech Republic, in Singapore, all over the world that are dying of loneliness. V Anglii, v Londýně, v České republice, v Singapuru jsou lidé, kteří umírají z osamění. So, in my homes, every day at 10:30 is time for Namaste. Takže v našich domovech s pečovatelskou péčí v 10:30 je pokaždé čas na Namaste. By maintaining a regular time, your body has a clock. Sometimes, even without my alarm, I'm already awake. Každé tělo má v sobě hodiny a tím, že dodržujeme ten pravidelný čas, tak ty hodiny se spouští. I když nemám zaplý budík, tak prostě moje tělo se v určitou dobu zbudí, protože je na to zvyklé. So by repeating Namaste at 10:30 every day, the body remembers. Takže tím, že opakujeme Namaste každý den v 10:30, tělo si to pamatuje. This is a very important point
to keep consistency. Tohle je velmi důležitý bod k udržení konzistence. By doing this, the body, the mind becomes used to that practice at that time. Tím, že to budete dělat pravidelně, tak vlastně tělo i duše si zvykne na tu pravidelnost a bere to jako samozřejmost. We darken the lights at Namaste time. We infuse lavender into the room for smell. We play some lovely, relaxing music to create the atmosphere. K vytvoření atmosféry vždycky stlumíme světla, máme vůni levandule a zároveň hrajeme klidnou relaxační hudbu. So as each person comes into the space at the same time, their body already feels relaxed. Takže jakmile člověk, naši klienti přijdou v ten stejný čas do toho prostoru, tak jenom v momentě, kdy tam vstoupí, tak už relaxují. Then each person would have an individual working with them. So I might be working with František, and I might do something like a hand massage. And then Simona might be working over here, and she might be doing something with flowers. Každý má svého pečovatele, který s ním pracuje a například já tedy se můžu starat o Františka a dám mu masáž rukou a naopak Simona se tamhle postará o kolegyni s tím, že s ní bude dělat něco s květinami. So you have to find things unique to the individual, unique to your country, unique to your culture. Takže musíte najít věci, které jsou unikátní pro danou osobu, pro danou kulturu, pro vaši kulturu. This individual way of looking at each person is the key to creating that connection. Tento způsob individuální péče je vlastně klíčem k vytvoření toho spojení, té konexe. So it's important for all of us here, even my father, who's taught me everything, he would say he never stops learning. Takže je to důležité pro nás, pro všechny, i pro mého otce, který mě naučil úplně všechno, je, že nikdy se nepřestat vzdělávat. When we travel, when we observe, we learn so much that we can bring back into our own homes and our own countries. Když cestujeme, když vstřebáváme různé věmy, můžeme si toho přivést domů spoustu, co můžeme použít pak dál. I went on an amazing trip to America and spent some time in a Buddhist temple. Byl jsem na úžasné cestě ve Spojených státech a strávil jsem nějaký čas v buddhistickém klášteře. Chrámu. Here is the temple. Tak to je ten chrám. When I was going for a run in the morning, and I know Simona likes running as well, yeah. So I would take photos, and it was a really special time because we were very much in an isolated area. Když jsem ráno běhal, a vím, že Simona taky ráda běhá, tak jsem fotil a byl to velmi úžasný, zajímavý čas, protože jsme byli úplně izolováni. Now I'm not Buddhist, I'm not religious really, but I do love religion. Nejsem buddhista, nejsem praktikující, věřící, ale mám rád víru. But again, what we learnt in that time staying with the monks, eating with the monks, was again the importance of loving yourself. If you can't love yourself, how can you love someone else? Ale během toho času, který jsme strávili s mnichy a byli jsme s nimi, tak jsme si uvědomili důležitost lásky k sobě. Jak je důležité mít ráda sama sebe, až potom můžete mít rád toho druhého. So we've lost my slides temporarily, but I will continue. Okay, we had an amazing time in this temple.
Tak ztratili jsme slajdy na chvilku, ale já budu pokračovat. Moc jsme si to užili v tomto chrámu, v tomto prostoru. I traveled around different care homes to see the type of care that was given in America. Cestoval jsem po různých domovech s pečovatelskou péčí, abych viděl, jaký druh péče se poskytuje ve Spojených státech. So these are some of my friends. We were all eating together. It was something very unusual for me. Even my family thought, what am I doing? Has he gone crazy? To byli někteří z mých kamarádů, společně jsme jedli, společně jsme trávili čas, dokonce i moje rodina si myslela, že jsem se zbláznil. Now, this gentleman on this side, on the right-hand side in the purple shirt, his name is Michael Verdi, Dr. Michael Verdi. And he was the person that invited me and a number of other dementia specialists from around the world. Tak tento pán vpravo v té fialové košili je doktor Michael Verdi a pozval mě a další specialisty, kteří se věnují péči pacientům s demencí. So we focused a lot on what happens to people as they get older and how society views them. Hodně jsme se věnovali tomu, co se stane lidem, kteří stárnou a na to, jakým způsobem se na ně společnost dívá. We want people to live and not to just exist. Chceme, aby lidé skutečně žili a nejen přežívali. So another amazing American lady is called Naomi Fell. Další úžasná Američanka je Naomi Fell. Just watch this short clip. Jenom se podívejte na tento krátký klip. So this lady is a lady called Gladys Wilson. Tak toto je Gladys Wilson. Everybody gave up on her. Všichni nad ní zlámali hůl. They said, we cannot reach her. Říkali, že se si k ní nemůžou dostat. She would sit alone in her room, isolated. Nobody could connect with her. Seděla sama ve svém pokoji, nikdo nebyl schopen se s ní propojit. Now, unfortunately, you can't hear the sound at the moment. Je škoda, že teď nemůžete slyšet ten zvuk. But Naomi sits opposite Gladys. She is a mirror to Gladys. Naomi sedí naproti Gladys a dělá jí zrcadlo. She starts to stroke her face. Začne jí hladit po obličeji. Gladys's hands are tight, and Naomi starts to relax her hands. A Gladys má ruce v pěst a Naomi je postupně snaží uvolnit. Naomi knows that Gladys was singing in the church. A Naomi ví, že Gladys zpívala v kostele. So Naomi starts to sing some church music. Takže Naomi začne zpívat nějaké písně, které zpívali v kostelech. This lady, who hasn't spoken a word for years, then begins to sing with Naomi. A tato paní, která po roky nepromluvila, najednou začne s Naomi zpívat. I've got the whole world in my hand. That's what she's singing. And she never sang before. Mám celý svět ve svých rukách, to je to, co zpívá. She's gone back to her childhood, and Naomi has connected with her. Gladys, when she looks at Naomi, she sees her mother singing with her. Vrátí vlastně zpátky do dětství a ona, když se kouká na Naomi, tak vidí svoji matku, se kterou zpívala a zpívá. I really recommend everybody going to YouTube and looking at this clip, because showing it to your teams that you work with, when you hear the music, you see the response, it changes something inside you. Všem doporučuji, aby si na YouTube našli ten klip a pustili to si pro sebe a pro své týmy,
aby viděli a slyšeli hlavně, jak hudba dokáže tu velkou proměnu. So another thing I learnt on my trip to America was Dr. Michael Verdi. He worked at the Anthropology Institute. Další věc, kterou jsem se v Americe dozvěděl, je, že doktor Michael Verdi pracuje v institutu antropologie. Him and a group of students went to study a group of 30 apes. On a skupina studentů se rozhodli a jeli studovat skupinu 30 opic. So these students for this time were watching the apes. They had paper in front of them. Every time there was a movement, a head nod, scratching, they would notate it. Studenti měli papír a měli si zaznamenat jakýkoliv pohyb, který ty opice udělali, ať to bylo kývání hlavou nebo jenom podrbání se. They gave each ape a name so that they could refer to who was who. A každou opici si pojmenovali, aby věděli, ke komu se odkazují. And after some time, they weren't just apes. You could see the individual characteristics within them. A po čase už to nebyly jenom opice, ale vlastně jednotlivci a jejich jednotlivé charakteristiky byly jasně zřetelné. Now, in our society today, in the ape society, the structure is of a pyramid. V naší společnosti, stejně jako ve společnosti opic, je pyramidová struktura. There is somebody at the top. Vždycky je někdo nahoře. So, we've got OP at the top. He was the king of the apes. Tak nahoře je OP, což byl král opic. He was right at the top of the pyramid. Now, his lady, or one of his ladies, was Desdemona. Okay? But Desdemona was his favorite. Tak jedna z jeho mnoha družek byla Desdemona. Desdemona byla ta nejoblíbenější. So she was very clever because she positioned herself with the highest ranking male. Ona byla velmi chytrá, protože se umístila k tomu nejsilnějšímu muži. Maybe we know some women like this today. That was a joke. Yeah, I overheard it. I'm sorry. I said maybe we know some women like Desdemona. I was being cheeky. Ano. V dnešní době samozřejmě jsou i takové ženy, jako je Desdemona. Jako je opice Desdemona. Okay. So, Archie was at the bottom. And Archie, he liked Desdemona. He also liked the thought of power and being at the top of the pyramid. Tak Archie byl úplně dole, moc se mu líbila Desdemona a taky se mu moc líbila představa toho, že by byl úplně nahoře na vrchu pyramidy. Now, anyone at the top of the pyramid knows that their time there is limited. Pouze ti nahoře na vrchu pyramidy vědí, že ten jejich čas je limitovaný. At any moment, a younger, stronger male can come and try to take his place. Kdykoliv může jakýkoliv jako mladší samec vylízt nahoru a vzít jejich místo. So Archie comes along. He has a fight with OP. And he wins. Archie bojuje s Opím a vyhraje. But when Archie gets to the top, Desdemona, the clever lady, is still near there with him. A jakmile se Archie dostal na vrchol, tak chytrá samička Desdemona stále zůstává na svém místě blízko Archieho. But what happens to OP? Ale co se stane Opímu? OP, Boris Johnson, anyone at the top of the pyramid, once they leave there, is there any coming back? Does he go to the bottom? No. He's outside because Archie will not let him to come back into his pyramid. When we get older, when we forget someone,
they move outside the pyramid. And how can they come back? OP, stejně jako Boris Johnson, se ocitl mimo tu pyramidu. Nemůže být dole, nahoru vrátit zpátky se je nemožné, takže je úplně mimo. A stejně tak, když zestárneme, tak se ocitneme mimo. So we need to move away from this pyramid. Takže musíme jít pryč od tohoto pyramidového uspořádání. We need a new approach which doesn't have a hierarchy. Potřebuje nový přístup, který nemá takovou hierarchii. We need a more fluid structure. Spíše fluidní strukturu. This is the body. Now, if our society could work to be in this structure, where a hand cannot move without an elbow, toto je lidské tělo, kdyby naše společnost se mohla přetvořit v něco, jako je lidské tělo, kdy ruka se nemůže hýbat bez loktu. The head cannot turn without the neck. Hlava se neotočí bez krku. Everything is connected. Všechno je propojeno. Sorry. Ne, vše je propojené. Vše je propojené. I might be an elbow, Simona might be a hand. Já jsem loket, Simona je ruka. We all have a role to play in the bigger body. My všichni máme svoji roli ve větším těle. So, I wanted to highlight that point to bring home some of the things that we do without realizing. Chtěl jsem zdůraznit tento bod, abychom si vzali domů některé věci, které si neuvědomujeme. We need to make time for the quality of attention. Potřebujeme čas pro kvalitní pozornost a propojení. What we have found through Namaste is we have cured and stopped loneliness. We have reduced the need for harsh medication. Díky Namaste jsme zjistili, že není nutnost silné medikace, že jsme našli lék na osamění. So I challenge all of you to go back to your teams, to go back to your houses where you work. Takže já bych rád vyzval všechny vás, až se vrátíte zpátky do svých zařízení, ke svým týmům. I want you to think of creating a community of individuals. Abyste se zamysleli nad vytvořením společenství, komunity jednotlivců. It starts from the top. And any of you that are leaders of your organizations, it starts from you. Začíná to vždy z vrchu a kdokoliv z vás je vedoucím vaší organizace, vaší společnosti, tak to začíná právě u vás. If you don't set the example and give importance to Namaste and to the quality of attention, then the rest of your organization won't give it the importance. Pokud vy neuznáte za důležité, nedáte ten příklad v důležitosti Namaste v rámci vaší organizace, tak to tak nebude vnímat zbytek toho celku. So I would like to, on my next visit to Prague, come to see some of you in the places that you work, and for you to show me that you've moved from this pyramid into a body. That even the leaders of the organization at 10:30 know it's Namaste time and they are getting involved. Rád bych při příští návštěvě Prahy navštívil vás ve vašich zařízeních a viděl tam, jak praktikujete Namaste, jak jste se z pyramidové struktury posunuli do struktury těla a že v 10:30 je čas na Namaste. Now, it's been so lovely to talk to you today, and I absolutely love this venue and the atmosphere.
Bylo to moc krásné s vámi dnes promluvit, nebo k vám promluvit v tomhle úžasném prostoru. I'm very lucky to be here, but all of you are very lucky for another reason. Já mám velké štěstí, že jsem tady, ale vy máte taky velké štěstí, ale z jiného důvodu. I'm very proud to call Simona my friend. Velmi rád o Simoně říkám, že je moje kamarádka. I know many people all over the world that are in this profession. Znám mnoho lidí po světě, kteří dělají podobnou profesi. But here you have an inspirational woman who has done amazing things from very limited resources and with her own determination. Ale vy tady máte úžasnou inspirativní ženu, která dokázala neuvěřitelné věci s minimálním množstvím zdrojů sama o sobě. In our community of Namaste that is across 13 countries all over the world, Simona is a key figure in our organization. Simona je klíčová osobnost v naší Namaste Care organizaci, která nyní je ve 30 zemích po celém světě. Joyce and Simona are very close, and Joyce's husband is actually from Czech Republic. Joyce a Simona jsou si velmi blízcí a manžel Joyce je z České republiky. I am here to speak for Joyce. She is the real master. She's the one that's taught me and Simona. But now the responsibility comes to you and everyone in this room. Já tady mluvím jménem Joyce, která mě i Simonu všechno naučila, ale nyní ta zodpovědnost je tady na všech z vás. Do not lose this opportunity. Do not forget people as they get older. Nenechte si tuto příležitost utéct mezi prsty, nezapomínejte na lidi, když stárnou. And I want everyone in this room to support Simona to spread this positive message across your beautiful country. A rád bych, abyste tady všichni společně s Simonou tento nádherný vzkaz předali po celé vaší krásné zemi. One person can make a difference. Jeden člověk může dokázat udělat změnu. Imagine what we can all do together. A jenom si představte, co můžeme dokázat my všichni. Thank you very much. Děkuji. Tak já moc krát děkuju Rishimu i Katce a zeptám se, jestli máte někdo nějaký dotaz k Namaste. Rishi má takovou schopnost mluvit velmi jako motivačně, tak možná ve vás vzbudil nějaký otázky. Napadá vás něco? Je to asi jedinečná příležitost zeptat se někoho, kdo sdružuje všech 13 zemí světa na jeho zkušenost? Nemáte otázku? Tak já jednu budu mít. Mě by zajímalo, kde by si spřál, aby bylo Namaste Care za 10 let. In 10 years, I would like to be coming to Prague regularly. Za 10 let. Co si naběhal? Za 10 let bych rád do Prahy jezdil pravidelně. I would like to think that this could be a center of excellence for the rest of the world to follow. Byl bych rád, kdyby to bylo výjimečné centrum pro ostatní svět, aby jej následoval. I would also like to see Namaste used in other settings, not just care homes, in schools, when we're working in corporate environments for team building days. Byl bych rád, kdyby se Namaste používalo nejen v domovech péče, nebo v pečovatelských domovech, ale zároveň i třeba ve školách, nebo například při team buildingzích v korporátních firmách. Ještě by mě zajímalo, my jsme hodně mluvili o tom, jaký přínos má Namaste Care pro klienty a mě by zajímalo, kde Rishi vidí přínos pro pečovatele, kteří Namaste Care poskytují. Excellent. Yeah, that's a very good point that I didn't touch on. When we're doing Namaste at 10:30, there is a fight amongst the staff for who is going to be doing it.
Tak výborná otázka. My když děláme Namaste v těch 10:30, tak mezi personálem vždycky boj o to, kdo Namaste bude dělat. Because the environment is so relaxing for even us working in it. It's a beautiful space to be in. Protože to prostředí je tak relaxační, tak příjemné, takže každý z nás tam chce být, aby si to prožil. I must also say one other thing, not just the staff, the families of the people that you're looking after. It's an amazing way to involve the family in the community of your home. A taky je to úžasný způsob, jak se propojit i s rodinou toho klienta, který u vás je, kdy on může být součástí té celé společnosti, toho společenství, které vzniká v pečovatelské péči. Tak máte někdo otázku? Poslední příležitost. Tak Marie vzadu se hlásí, akorát všechny mikrofony teďka jsou na pódiu, tak já tam za tebou... Tak než to Katka Rishimu přeloží, tak já pro ty, co sedí u počítače a neslyšeli, tak Marie sdílela svoji zkušenost, protože pracuje v organizaci, v sociálním podniku, který zaměstnává lidi se zrakovým handicapem a z Namaste Care mají zkušenost, protože mají program návštěvy po tmě, který vlastně je o potkávání se s lidmi v seniorském věku a sdílela svoji zkušenost s tím, jak je úžasné, když i ona dostává vlastně dotyk zpátky od těch lidí, se kterými v rámci Namaste Care pracuje. Tak moc děkuji za tuhle zkušenost. Jsem ráda, že tady zaznělo něco o tom, jak je to vlastně oboustranně přínosný. Ještě někdo nějakou otázku? Tak, jestli už nikdo žádnou nemáte, tak já poděkuju Katce, poděkuju Rishimu, děkuju moc krát, že jsi přiletěl takhle narychlo z Londýna za námi a že se s náma sdílel svoje zkušenosti a namotivoval tady všechny do Namaste Care. Jsem zvědavá, kde budeme za 10 let. Takže moc krát děkuju. Díky. Thank you. Thank you very much, everyone.